Čau lidi, v dnešním videu si zabavíme věci. V září jedu do Chorvatska na dovolenou na 14 dní, takže si tady zabavíme nějaké věci. Tady máme kufr nějaký a tady nějaký jídlo, tak samozřejmě lidi, za prvý si rozepneme ten kufr nějak. No já nevím jak. Takhle si rozepneme ten kufr. Si mezi tím schodím tamhle asi úplně všechno, no to je jednou. Tady mám jenom takhle, že jsem tam nějaký ještě, to je, protože jedu ještě s mojí rodinou, takže oni tam chtěli nějaký věci, tak tam dáme tohle, to už je pro mě samozřejmě, to je taková maska menší. Zásoba čínských polívek. Další zásoba čínských polívek. Jo, je to jediný jídlo, který jim. Rejže, nebo co to je? Panateon, nebo jak to je, a nějaký baby olej, nebo co to je, já nevím. Sardinky, špagety, samozřejmě, tady těstoviny a spoustu dalších plechovek. Tak, to už ani nebudu vyjmenovat vlastně. Za prvý si tam hodíme vikinu. Pak nějaký kalhoty, nevím na co mi budou dlouhý kalhoty na dovolený v Chorvatsku. Nějaký random trička tam naházím. Budu moc rád, když mi dáte odběr. Hodně mě podpoříte moji tvorbu. Samozřejmě dejte taky like. Moc mi to pomůže v algoritmu. A napište komentář. Zatím asi všechno, zbytek bych si dobavil mimo video, takže zavřím si kufr. Zatím. Samozřejmě pak tam přijde ještě počítač a takovýhle věci, takže. Že jídlo převážně máme. A tím pádem lidi už se těšte na tu cestu. Já na ní potom taky budu ji asi streamovat na TikToku, takže pak se dostavte na můj TikTok @ prostě Peťa 01 a dejte odběr, no. A čau.